Dobrý den, vážená komise a posluchači. Mé jméno je Vojtěch Holý a dnes bych vám rád představil svoji středoškolskou odbornou činnost. Tématem mé práce je Downův syndrom, jedinci s Downovým syndromem a jejich zapojení do společnosti. Hlavní motivací pro zvolení tohoto tématu je má osobní zkušenost, jelikož mám bratra s Downovým syndromem. Další motivací byla zvídavost ohledně pokročilosti inkluze těchto jedinců. Cílem práce je prozkoumat problematiku Downova syndromu, dále i charakteristiku a způsoby, kterými se tito jedinci zapojí do profesního a sociálního života. Dále analyzuji možnosti, které mají tyto jedinci ve společnosti. Zároveň se práce soustředí na soužití konkrétních jedinců v sociálním kontextu. Mé osobní hypotézy jsou, že proces integrace lidí s Downovým syndromem se stále vyvíjí a v současnosti došlo k mírnému pokroku. Zároveň je o tomto tématu společnost velmi málo informovaná a to vede k následujícím předsudkům. Zároveň si myslím, že inkluze funguje lépe ve školství než později na trhu práce. Downův syndrom. Downův syndrom není nemoc, ale genetická porucha, kdy lidem s Downovým syndromem přebývá 21. chromozom. Vyskytuje se celosvětově ve všech zemích, etnikách, národností i sociálně-ekonomických skupinách. Tato porucha je typická pro svůj vzhled, nebo pro vzhled lidí s Downovým syndromem, ale chtěl bych podtrhnout diverzitu, jelikož každá osoba s Downovým syndromem se liší fyzickým vzhledem i temperamentem. Je to jedna z nejčastějších chromozomálních poruch a jedno ze 700 narozených dětí má Downův syndrom, tedy přibližně 6 až 8 milionů lidí na světě má Downův syndrom. V další části se soustředím na zařazení do rodiny a na reakci rodičů, sourozenců a prarodičů na tuto skutečnost. Poslední část praktického výzkumu je zapojení do společnosti. Sociální dovednosti lidí s Downovým syndromem jsou determinovány jak už chromozomálním rozpoložením, ale také velmi rodinným prostředím a zázemím. Rané intervence, jako je například ergoterapie nebo fyzioterapie a vzdělávání, je zásadní pro správný sociální rozvoj těchto jedinců. U vzdělávání je potřeba dávat pozor na to, jak pokročilé je postižení a zvolit správnou metodu vzdělávání. Dříve byli lidé s Downovým syndromem vnímáni jako děti po celou délku jejich života a vůbec se nebrala v potaz jejich sexualita. Chtěl bych zdůraznit, že adolescenti a i dospělí lidé s Downovým syndromem jsou stejně sexuální bytosti jako my se svými vlastními potřebami. V dospělosti je ještě veliký problém se zapojením do práce, jelikož pouze 2% ze všech lidí s Downovým syndromem je v zaměstnání. V praktické části jsem zvolil kvalitativní výzkum pomocí 3 polostrukturovaných rozhovorů. V těchto rozhovorech zkoumám pokročilost inkluze a ovlivnění okolí těchto jedinců. První rozhovor byl proveden s paní Janou Jarošovou, která vede obecně prospěšnou společnost Ovečka. Tato společnost se snaží o zapojení a pomoci rodičům a dětem s Downovým syndromem do společnosti. Chtěl bych vypíchnout čistotu myšlení lidí s Downovým syndromem, kterou paní Jana Jarošová několikrát v rozhovoru zmiňovala. A říkala, že tímto způsobem mohou jedinci s Downovým syndromem měnit společnost. Zároveň bych tímto rozhovorem chtěl upozornit na související problémy s inkluzí. Jelikož respondentka na otázku, jak pokročilá je inkluze těchto jedinců v české společnosti a jak je o tomto tématu informovaná společnost, odpovídala velice negativně a říkala, že vlastně ta inkluze není vůbec pokročilá. V druhém a třetím rozhovoru se zaměřuji už na konkrétního jedince s Downovým syndromem. Jeho jméno je Jan a já na něj tak i po dobu této prezentace budu dále odkazovat. Druhý rozhovor byl tedy proveden s Václavem Tůmou, který byl Janův spolužák na základní škole. Tento rozhovor se zaměřuje na fungování a soužití ve školní třídě a na to, jak Jan ovlivňoval své spolužáky. Chtěl bych zdůraznit, nebo co vlastně Václav zdůrazňoval je,
že Jan naučil třídu větší toleranci a tomu, jak se chovat třeba například k dalším postiženým lidem, které mohou potkat v dalších fázích svého života. Třetí rozhovor byl proveden s paní Janou Vojkovou, která vlastní kavárnu, kterou Jan začal před 2 lety navštěvovat jako částečný zaměstnanec. V této části se soustředím na inkluzi v zaměstnání a na to, jak Jan funguje se zaměstnanci a i hosty kavárny. Respondentka říkala, že hosté i zaměstnanci berou vlastně Janovo zapojení velice pozitivním způsobem nebo to neřeší. Jana také na konci rozhovoru uvedla, že si myslí, že Jan by mohl v této práci či oblasti v budoucnu pokračovat i plnohodnotně. K závěru. Věřím, že se mi povedlo naplnit cíle a prozkoumat možnosti zapojení jedinců s Downovým syndromem do společnosti. Zároveň výzkum potvrzuje úvodní hypotézy, že Downův syndrom a jejich zapojení je téma neprobádané a že inkluze funguje lépe ve školním prostředí než později v pracovním procesu. Praktickou část obsahují 3 rozhovory. První rozhovor s paní Janou Jarošovou považuji osobně za nejpřínosnější, jelikož mi tento rozhovor umožnil reflektovat, jak bylo mé vnímání inkluze dosavadně ovlivněno mou osobní zkušeností s mým bratrem. Celá praktická část zároveň ukazuje, že inkluze je velmi individuální proces, jehož úspěšnost závisí na dostupnosti podpůrných mechanismů, otevřenosti společnosti a specifických podmínkách v daném prostředí. Závěrem lze říci, že osoby s Downovým syndromem mohou být prospěšnou součástí společnosti. Jejich integrace má smysl nejen z hlediska jejich osobního rozvoje, ale i v prospěch celkovou společnost. Investice do vzdělávání a celkového sociálního zapojení nejsou zbytečné, nýbrž krokem k lepší a otevřenější společnosti. Tímto bych vám chtěl poděkovat za pozornost.